den. Možná, že si myslíte někteří, že dneska budu pokračovat v tom, co jsem včera zapomněl všechno říct, ale nebudu. Napadlo mě, že vám úplně mimo program, tak byli konečně, řeknu, jeden příběh starý, který jsem před pár týdny, když se mi dostalo do ucha předčítání něco z rozhlasu, Dušan Zbavitel, byly takový starý příběhy, který překládal asi bengalský, nebo nevím. A jeden příběh mi utkvěl a ten vám řeknu. Byli tři zloději a oloupili takového nějakého bohatého pána, pardon, já to tady. A dostali za to trest smrti a dva z těch zlodějů popravili. A ten třetí už měl taky jít, ale napadlo ho, že i v nejbezvýchodnější situaci by se člověk neměl vzdávat a řekl těm katům, že má skvělý tajemství, jak získat závratný bohatství, ale že to může říct jenom králi. A ti katové se zdráhali a říkali, jako to ne, to poprava už je naplánovaná a on nakonec je přemluvil, že to je fakt tak vynikající tajemství, že ten král bude strašně rád, že se to dozvěděl a určitě se jim pak odmění za to, že ho tam vůbec přivedli. A tak ho tam přivedli. No a on králi vyprávěl, jak se dá zlato získat v hojnosti tím, že se zasadí zlatá zrnka, která člověk nejdřív připraví, určitým způsobem se zasadí a musí se k tomu ještě všelijaký věci dělat. A během tří týdnů vyrostou takové rostlinky a to se dá sklízet zlato, dle libosti. No a to se královi zalíbilo, říkal, tak vyzkoušet, se to dá, tak to udělej a to ti můžu poskytnout, pak uvidíme, co bude dál. A ten zloděj ale říkal, já to nemůžu, to já nemůžu, to musíš udělat ty. Jak to? Divil se král. A ten zloděj říkal, no to je totiž, tady to celý kouzlo funguje jenom u toho, když to zasadí ten, kdo ještě v životě se nikdy nic neprávem cizího nepřivlastnil, kdo tedy nikdy nic neukradl a já jsem zloděj, já to nemůžu. To by nic z toho nebylo. Král se zamyslel a říkal, no, to já ale taky nemůžu, protože já jsem si kdysi taky už něco přivlastnil neprávem. No tak svolali všechny ministry. A prostě nakonec svolávali, co se dalo, ale nenašli nikoho, kdo by ještě v životě se nic nepřivlastnil, co mu nepatřilo. No a ten zloděj pak se obrátil k ním všem a říkal, takže vy, stejně jako já, jste v životě už něco ukradli. A může mi někdo z vás teda říct, proč zrovna já bych měl být ten jediný, který má za to být popravený? No a to se královi zalíbilo. Zloděj omilostnil, ještě obdaroval a nechával si ho po svém boku jako rádce. Tak to byl velikonoční příběh. Loučím se do příště.
Zdar.